Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. 1963. Močál Honey Island, Louisiana. Then it stood up. Pak se to zastavilo. Nevěděl jsem, co si mám myslet a pak to zmizelo v křovinách. Bylo to přes 180 cm vysoké, mělo to zarudlý obličej. Ano, objevilo se to. Je to tu odjakživa. A všichni udělají nejlíp, když to zkrátka nechají na pokoji. Po 40 letech tým dokumentaristů hlásí, že našli stejný důkaz. Chodilo to po dvou nohách. Táta to viděl, stopoval to. Lovci to viděli. Něco vám řeknu, vyděsilo mě to k smrti. Číhá to i dnes? Příšera z močálu. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nám nutí otázku, co to je ve skutečnosti. Když to naše oči vidí? No tak. Když to naše kamery zachytí? Existuje to? Vstupte do světa, kde se fakta setkávají s fikcí, kde věda se setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Pane Bože! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z, příšera z močálu. Močál Honey Island, řeka Pearl, Louisiana. 13. října 2006, 8 hodin 37 minut. Koncem roku 2006 doktorka Diane Chesneyová, profesorka z Tulaneské univerzity, se pustila do výzkumu vzdáleného louisianského močálu Honey Island, aby prozkoumala ekologické škody způsobené hurikánem Katrina. Co to děláš? Jenom kontroluju kameru. Doprovázel ji její synovec Ethan, který ačkoliv v oblasti močálu neskušený, byl ochoten dělat jí asistenta výzkumu a zdokumentovat jejich poznatky. Co chceš natočit? Když budu mít kliku, tak aligátora. Jejím nejdůležitějším cílem bylo soustředit se na vymírající místní populaci aligátorů, která se shromažďuje v okolních oblastech při hledání obživy. Má to čidla, která zaznamenají pohyb nebo cokoliv, co se tady děje. Spustí se to a doufejme, že získáme hezký obraz. Ale to, co nakonec uviděli, bylo mnohem hrozivější a nebezpečnější, než na co je její výzkumy připravili. To by mělo stačit. Toto jsou jejich nahrávky. Tak jo, dej mi to. Kdyby si mohl lehnout na zem a dělat mi aligátora. Jak to myslíš? Musím otestovat citlivost a k tomu tě budu potřebovat. Tak co mám dělat? K zemi. To myslíš vážně? Naprosto vážně. Bože, tohle jsem nepodepsal. Velmi hrozivé. Jak vypadám? Jsem připraven na detaily. Velmi hrůzyplné. Dobře. Ethan. Pomohlo to? Proboha! Zachovej klid. Zachovej klid. Má to můj ruksak. Máš poslední šanci, aby sis ho vzal. Není čas na srandičky. V tom ruksaku je GPSka. Je tam kompas. Jsou tam mapy. Jak se odsud dostanem? No, zkrátka to musíme provést po staru. Výborně. Ještě, že jsem byl u skautu. Louisiana má víc močálů než všechny ostatní státy dohromady. Močál Honey Island je nejzachovalejší bažinaté životní prostředí ve Spojených státech. Má rozlohu o délce 20 mil a šířce 7 mil. Je domovem mnoha divokých zvířat, včetně smrtících hadů a aligátorů.
Ale je také domovem legendy, tvora napůl člověka, napůl zvířete, který v noci bloumá v bažinatém rameni. To, co jsem viděl, mě vyděsilo k smrti. Setkal jsem se s tím tváří v tvář. Nevěděl jsem, jestli je to člověk nebo zvíře. Něco vám řeknu, byl jsem na smrt vyděšen. Když to vypadá jako člověk, ale nejste si úplně jistí, jestli je to člověk, nevíte, jestli máte vystřelit nebo utéct zpátky do domu. Není to ono. Jsou to oni. Ethan, zpomal. Mohlo by nám něco uniknout. Promiň. Podívej. Ten had. Co je to za hada? Vypadá jako chřestýš diamantový. Je jedovatý? Ne, jsou jen agresivní. Ale lidé si je často spletou s jiným druhem chřestýše. Tihle jedovatí nejsou. Myslíš, že máme pokračovat dál? Ano, pokračuj. Zdržím se jen pár minut. Jsi v pohodě? Jo, dobrý. Zdálo se mi, že něco slyším. Vnímáš to všechno, Ethan? Snažím se. Víš, kam jdeme? Ano, Ethan, vím, kam jdeme. října 2006, 12 hodin 1 minuta. Je pátek. Opatrně. Je poledne. Jsme uprostřed louisiánského močálu. A beznadějně jsme zabloudili. Nezabloudili, Ethan. Opravdu? Jak to víš? Podívej. Budeme pokračovat tímto směrem. Jdeme dobře. To snad ne. Co? To snad Co ne. je to? To jsou naše stopy. To je vyloučeno. Ne, to jsou naše stopy. Podívej, to je ta vodní diamantová věc, co jsi viděla předtím. To je ten had. To snad ne. Když člověk vstoupí do tohoto močálu a nechce, aby ho našli, nikdo ho nenajde. On tam jakoby nežije. Chci říct, vezměte něco, co tam celou tu dobu žije. Lidi říkají, že panteři tam nejsou. No, jednoho jsem jednou viděl a byl tak velký, že by se o mě mohl opřít prackama a olizovat mi temeno hlavy. Jo, je to možné. A když nebudu chtít, nenajdete mě. Pohybujeme se 2 hodiny v kruzích. Jen potřebujeme najít řeku a řeka nás odsud vyvede. Bude to dobrý. Vstávej. Jdeme dál. Je to v háji. 13. října 2006, 14 hodin 49 minut. Budeme rádi, až se odsud dostaneme. To rozhodně. Musíme se držet pohromadě. Je to tak hustý, že sotva projdeme. To snad ne. Nic nevidím. Co to je? To je tábor. Díky bohu. Haló? Haló? Je někdo doma? Myslím, že tu nikdo není. Hele, doktorko, tady je loďka. Můžeme si ji půjčit. Mohli bychom se odsud dostat. Ethan, nemůžeme si vzít něčí loďku, to je krádež. Proč ne? Nevíme, kdy se vrátí. Zdá se, že tu dnes ráno někdo byl. Bože. Kdybychom šli podél té řeky... Ethan! Co? Všichni lidé zabloudí na špatném místě. Na nic jsme nesáhli.
Děláš si ze mě srandu, že jste na nic nesáhli? Velmi se omlouváme, pane. Nechtěli jsme vás rozhněvat, už jdeme. Půjdeme podél řeky. Tak se odsud nedostanete. Mohl byste nám poradit, jak se odsud dostaneme? To bych mohl. 13. října 2006, 15 hodin 21 minut. Doktorka Česniová, která bez mapy a bez GPSky zabloudila, vyjednávala s místním rybářem Budem Rayem. Jeden den jim bude dělat průvodce, sdělí jim své znalosti a zkušenosti a pak je nalodí, aby se odsud dostali. Následujeme toho muže jménem Bud Ray. Pokud se odsud nedostaneme živí a někdo náhodou najde tyto nahrávky, víte, co se nám stalo. Jdeš? Nebo ti tu máme nechat? Vyprávějte mi o aligátorech. Zaznamenal jste úbytek místní populace? Ještě tady jsou. Ne v takové míře jako dřív, ale ještě tu jsou. V močálu jsou živočichové, které neuvidíte nikde jinde. Jestliže je respektujete, oni respektují vás. Přesto existují jisté věci, které neuděláte ani po 30 letech. Nebudete se sami potulovat a nebudete vycházet v noci. Jdeme. Tak jdeme. Let's go. Jdeme. 13. října 2006, 17 hodin 49 minut. Doktorko! Doktorko! Co? Chci s tebou o něčem mluvit. O čem? Něco jsem před chvílí viděl. Tady. Našel jste něco? Pojďte sem. No jo. Fajn. Co? Já žádného aligátora nevidím. Byli tady dva. To je hnízdo. 14 vajíček. Můžou se vrátit. Budou pořádně velcí. Měli bychom rychle zmizet. Co říkáte, doktorko? Já bych nespěchala. Třeba se ti aligátoři objeví. Radši ne. Radši bych šel. Pojďte. Udělám si pár snímků, dohoním vás. Poslouchej. Tu věc, co jsem předtím viděl, nemám tušení, co to bylo, ale viděl jsem, že se v tom porostu něco hýbalo. Proč jsi mi něco neřekl předtím, Ethan? Teď to nemá cenu. Upřímně? Protože tomu chlápkovi nevěřím. Nemáme ponětí, kdo to je, nevíme, kde žije. Tak pojďte. Nech toho, Ethan. Myslel jsem to dobře. Něco vám ukážu. Tam nahoře. To bylo hnízdo aligátořích vajec. Teď už jsou všechna pryč. Přesně jak jste říkala, moc soli ve vodě z toho hurikánu. Velká škoda. Pojďte, jdeme. Aligátoři, aby ochránili svá vejce, stavějí velká hnízda z tlejícího rostlinného materiálu a z bláta. Matka hlídá a nelítostně brání hnízdo, protože její vejce by si mohl vybrat mrchožrout. Plazy běžně napadají narušitele, kteří jim zničí vejce. Něco tu proklouzlo. Co to bylo? Co to je? To snad ne. Proboha.
Doktorko! Akta Z. Zjevení. V roce 1963 obyvatelé Louisiany Harland Ford a Billy Mills byli na lovu v močálu Honey Island, když učinili pozoruhodný objev. Natočili záhadného tvora, kterého spatřili. Jejich záběry právě sledujete. V roce 1963, když byl Harland Ford na lovu, natočil toto vysoké chlupaté zvíře číhající z dálky. Byl to údajně první zdokumentovaný důkaz o příšeře z močálu Honey Island. Na základě tohoto videa nebyl nikdy učiněn žádný závěr, i když Harland pokračoval ve svém výzkumu dalších 13 let. Co to je? To snad ne. Proboha. Doktorko! Tak doktorka chce, aby si jí tam donesl kameru a něco natočil. 13. října 2006, 19 hodin 15 minut. Co to sakra bylo? Nikdy jsem nic takového neviděla. Podívej, jak se tady otiskla pata. A na druhé straně nevidíš stopu. Jako by to chodilo vzpřímeně. To není možné. Co tady chodí vzpřímeně? Do setmění se musíme vrátit do tábora. Potřebuju ještě pár vteřin. Udělejte ty svý zatracený obrázky a vrátíme se do tábora. Toto je klasický příklad toho, čemu říkáme tříprstý. Ti, kteří žijí v močálech, zanechávají takovéto stopy. A jsou to očividně dvounohá stvoření. Není už čas, abychom se vrátili? Ne, Jak to myslíte? řekl jsem vám, je tma. Po setmění nemůžete jít nikam. Tak co máme podle vás dělat? Zůstaňte tady. Co? Jste velmi laskav, ale to není nutné. Měli bychom... Leda, že byste zůstali radši s aligátory. Prý cítí hezkou ženu dřív než já. Dáte si něco k večeři? Jistě. Když Batray nechce po setmění vyjít do močálu, nemá ani doktorka Chesneyová, ani Ethan šanci. Musí zůstat v táboře přes noc. 13. října 2006, 21 hodin 59 minut. Ty stopy. Nikdy jsem nic takového ve svých materiálech neviděla. A nikdy neuvidíte. Bez urážky, ale z tohoto hlediska bylo už hodně věcí prozkoumáno pod mikroskopem. Víte, před dávným časem všichni staří lovci vyprávěli o příšeře, které říkali Tainted Keeter. Žila v hlubinách zálivu. Většinou sama. Ale v noci vyrážela na lov divokého medvěda. Říkalo se, že je to částečně člověk, částečně aligátor. Na to neexistuje vědecký základ. Je to jen místní verze strašidelné historky. No, nevím. Ozývají se zvuky, které jsem ještě neslyšel. Existuje několik názvů pro tvora, který možná v močále Honey Island žije. Domorodí Američané se domnívají, že je to opuštěné dítě, které vyrostlo s aligátory a teď se živí živým masem. Říkají tomu Letiche. Rodilí Kajunového nazývají Tainted Keeter a jsou přesvědčeni, že má na svědomí smrt dobytka i lidí. A stále mám pocit, že v močálech existuje něco, co mě sleduje. Ale když to nechám v klidu, taky mě to nechá v klidu. No, přinejmenším je to dobrý příběh. Věřte si, čemu chcete. Já si jdu lehnout.
Jdete? Budete spát tady. Uvidíme se ráno. – 14. října 2006, 1 minuta po půlnoci. Co tady děláte? Co je? Co chcete dělat? Buď sticha! Zdálo se mi, že jsem tam něco slyšel. Vemte si to. Kdyby sem něco přišlo, zastřelte to. Co to bylo, sakra? Buddy Ray? Dobrý. Buddy Ray! No tak. To je... Dobrý. Jenom klid. Pro boha! Bože! Pane bože! Co to tam bylo? Nevím. Příšera! Je pryč? Snad jo. Jste v pořádku? Jo. Poslyšte, hledal jsem... Šel jsem a šlápnul jsem na velká vejce. Cože? Vrací se to! Zastřel to! Dej mu tu pušku, zastřelte to! 14. října 2006, 11 minut po půlnoci. Je to pryč? Nevidím to. Možná, že jsem to nezabila. Pro boha. Doktorka Česniová vzala zbytky, které po příšeře zůstaly, do univerzitní laboratoře k analýze. Výsledky neodpovídaly žádnému známému druhu. Dodnes pokračuje v pátrání v močále Honey Island, rozhodnuta, že najde více důkazů k prokázání existence tohoto zvláštního tvora. Ethan se překvapivě vrátil do močálu, aby natočil celovečerní dokument na základě vlastních zkušeností. Batray přežil svá zranění a pokračuje ve své práci rybáře v močále Honey Island, ale do dnešního dne nevyjde ven po setmění. Jako tolik ostatních lidí, kteří tam jsou doma, je současně opatrný a plný respektu k tomu, co vědecký svět tvrdošíjně popírá. Žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že tito tajemní živočichové existují. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným.